vítejte. Milá rodino, já vás vítám u nás. Já vás vítám v tento krásný slunečný den. A v tento vzácný den, který bude zapsaný v naší kronice. Slavnostní ukončení projektu Bohatství vzpomínek se uskutečnilo v Otrokovickém senioru. Po dvou letech tam sociální pracovníci vyhodnotili úsilí zvýšit klientům domova komfort při udržování a cvičení paměťových buněk. K tomu jim sloužilo i takzvané reminiscenční divadlo, které si seniori velmi oblíbili. Ten projekt měl několik aktivit a jednou z těch aktivit vlastně byla dramatizace těchto vzpomínek, což jsou divadelní představení, a dneska budeme hrát vlastně čtvrté divadelní představení na téma Když jsem se vdávala, když jsem se ženil. Součástí toho dnešního divadelního představení bude módní přehlídka, která bude uvádět jak současnou svadební módu, tak módu z dřívějších let, od 30. let minulého století. Je nazvaná Proměny a součástí toho programu je i výstava svatby a móda 20. století, svadební móda 20. století, a tato výstava bude až do 15. listopadu tady u nás na senioru ve společenském sále. To je dobrá. Dneska je velký den. Boženka se vdává, naša dcera. A to, co děláš? Ty snad piješ, ne? Ne. Jsi být zase navalený? Ne. Prosím tě, upravit se neumíš, na to rozum nemáš. Ale bože, co jsem si to vzala. Lukáš. Maria. Ruku. Počkaj. Tato božka se vdává. Uvědom si to. Kdy? Sení. Dneska. Bože, posad se. Jsi snad zdá, ne? Ten projekt byl vlastně měl naplánované aktivity od podzimu 2012 do podzimu 2014, takže ty aktivity se nám podařilo všechny naplnit, ale v průběhu toho projektu jsme navázali spolupráci s celou řadou společností, organizací, školek, škol a různých spolků, a v této spolupráci bychom nadále chtěli pokračovat bez toho, že bychom to měli vlastně zaštítěné tímto projektem. Města nám plače, ať se nám zasměje. Nevěsta nám pláče, ať se nám zasměje. A teďka se ukažte, jak budete pěkně doma si rozdělovat práci. No, na to jsou teď zvědaví. Možno to nejde tomu našemu Frankovi. Mamo, mamo, nějak špatně zodupovala. U otrokovického senioru ještě zůstaneme. Sociálním pracovnicím byl díky sponzorům předán nový automobil. Vozidlo je určeno pro terénní pečovatelskou službu seniorů, která zajišťuje služby seniorům a osobám se zdravotním postižením v jejich vlastních domácnostech na území Otrokovic a v okolních obcích. My jsme vlastně s firmou Compact navázali spolupráci již před 6 lety, kdy nám byla nabídnuta možnost získání sociálního automobilu, takže jedno auto vlastně už máme v provozu 6 roků a v letošním roce jsme byli osloveni opět a využili jsme této nabídky z důvodu toho, že nám dosluhuje auto na pečovatelské službě, a samozřejmě jsme tady tuto možnost pronájmu toho auta na 6 roků opět přivítali, takže jsme se dohodli, že získáme vlastně dáči Duster, která teda bude sloužit pro terénní pečovatelskou službu tady v Otrokovicích. A jako 4 tam můžem. Auto bude sloužit především pro pečovatelky, pracovnice pečovatelské služby při poskytování služeb v terénu, protože my vlastně poskytujeme v celých Otrokovicích i v blízkých okolních obcích pečovatelskou službu, takže tam by byly odkázány pracovnice buď na městskou hromadnou dopravu, na kolo nebo pěšky, což by nám samozřejmě značně prodlužovalo čas poskytování těchto služeb, takže auto nám to význačně zrychlí a dá se říct zjednoduší poskytování těch služeb. Další kontrolní den se uskutečnil na stavbě zadního vjezdu do areálu Tomy. Stavbaři už položili asfaltový koberec a ještě před zimou chtějí dokončit plánované práce tak, aby mohla být stavba dokončena v řádném termínu, tedy na jaře příštího roku.
Od minulého kontrolního dne proběhlo předání železničního mostu správci železniční tratě. V posledních dnech probíhaly práce na pokládce asfaltových vrstev tady na místní komunikaci, která bude sloužit jako vjezd do areálu Toma. Probíhají tady v současné době nějaké dokončovací práce, terénní úpravy, bude se dodělávat dopravní značení. Máme v plánu práce směřovat tak, aby legislativně stavba se taky mohla předat co nejdříve investorovi a v příštím roce bude probíhat ještě pokládka nebo respektive provádění sadových úprav, výsadba stromů. Krajské kolo dětské naučné soutěže Košík plný dobrot se uskutečnilo v základní škole Mánesova. Desková hra je určena především pro žáky prvního a druhého stupně základních škol. Cílem hry je naučit se orientovat ve světě potravin a osvojit si zásady jejich zdravé konzumace. Hráči vedle bodů a bonusů sbírají také cenné informace o tom, co jejich organismu prospívá a co jej naopak zatěžuje. Vlastně soutěží tady pět týmů ze Vsetína, z Uherského Hradiště, Valašského Meziříčí a naší školy a TGM Otrokovice. A jedná se vlastně o podporu výchovy ke zdravému životnímu stylu a zdravé výživě. V čem konkrétně spočívá ta soutěž? Spočívá v tom, že žáci hrají deskovou hru a odpovídají na otázky, které vlastně byly vypracovány za podpory jednak nadačního fondu Albert, jednak třeba společnosti Epla.cz vlastně ve spolupráci s odborníky pod zaštitou vlastně ministerstva zemědělství, tak byly vytvořena sada 150 otázek, které se týkají této problematiky, ať už zdravý životní styl nebo zdravé výživy. Žáci vlastně takto spolu soutěží v rámci ročníku, tedy od 5. až do 8. ročníku, kdy jeden tým. Výstava výtvarných děl tří ostravských grafiků s názvem Tři zem byla zahájena v Otrokovické městské galerii. Mezi díly převládají především počítačové grafiky významných představitelů českého výtvarného umění Zbyňka Janáčka, Eduarda Ovčáčka a Marka Sibinského. My jsme tu výstavu uspořádali jako tři pedagogové, kteří se setkávají na půdě školy, teda fakulty umění v Ostravě. Původně tu výstavu mi nabídla Jolana Jemelko-Šejbalová jako my, ale já jsem pozval kolegy, abychom udělali tady výstavu společnou a rozhodli jsme se pro věci, které jsou z posledních možná 8-5 let. Takže jsou to techniky úplně nové, jak je možno vidět. Pracujeme jako na digitálních grafikách a možná, že zajímavostí je to, že tady kolega Janáček má takové boxy, které jsou dělány z plexiskla a tam jsou v tom zasunuty filmy, které vytváří opticky takový dojem vibrace. Ta technika v podstatě se odvíjí od počítače a vlastně od nápadu, který vlastně musí mít ten umělec. Že? V tom je ta autorská jakási přednost, poněvadž není řečeno, že ten, kdo sedne za počítač, že udělá dobrou digitální grafiku, to je prostě nesmysl. Takže proto ten člověk, ten autor, který pracuje s počítačem, musí mít předtím už to vzdělání natolik připravený, výtvarný, aby ten svůj projev a ten svůj, jak tu vizi mohl dostat i do těch věcí, které se vlastně dělají na tom počítači.